Arianko, ty jsi to tak skvěle uvařila, dobrá práce. Arianko, ty jsi pejsek? Kadí. Co děláš? No pojď sem, Arianko, nepřej si mě, kde seš? Jen zábavný video, fotky, který jsem už občas viděla. Taky mě nebaví, protože vaří jen máma občas i ty. OK, Ajko, a co navrhuješ? Že dneska bych mohla udělat snídaní já. Co? No potěž zadek. Tak OK. Kadí. Chtěla bych si udělat vařený vajíčka a toast. Ahoj lidi, tady a vítejte u tohohle videa. Online s tom videjkou budu Ariánku učit vařit, připravovat si jídlo, aby neumřela hlady takzvaně. Čím začneme jako první? No přece vajíčka. Tak, teď si vezmeme sír, tuhle šunku a druhou šunku. K tomu ještě tuhle. What? A ještě si tady vezmeme okurku. Teď si vezmeme 2 vajíčka. Počkej, já chci taky. Já bych chtěl Tak. 3 vajíčka. Takže potřebujeme průhlednou skleničku. Bigeho mám. prosím. Proč sklení? Co? Tuhle třeba? Třeba. A na co skleničku? Napustíme ji Bigeho studenou hovňásky. Cože? Zajímalo by mě, k čemu Ariánka má tu skleničku, Bigeho reálně mám. vůbec nevím. A v tomhle to chceš vařit? Ty řešíš, jestli je uvařený nebo je čerstvý? Malý jako tohle bige. není čerstvý, protože je dole. A Nebo není ne? lepší to testovat v hrnci? Protože tady je málo prostoru. Jo. Tak vem hrnec a zkus to v hrnci, tenhle kouzlo. Dobře. Nahoře špatný a dole jsou dobrý. Jo? Ty kráso, tohle jsem třeba vůbec nikdy nedělal, já jsem vzal vajíčka, prostě jsem je dal vařit, neřešil jsem to. Jsou dole, lásko, jsou dole. Takže dobrý. Dobrý vejce? Taky dobrý. Kadí. Moryho. Stop, polož tam to vejce. Zapomněli jsme na strašně důležitou věc. My jsme zapomněli na to, že nemáš zástěru a nemáš čepičku. What? Tak jo, dokud to Je tam čepička. Bigeho hovňásky. Ale mě si tvoje What? malé díly, takže What? se určitě těšte na video. Stupid. Takže zástěru chceš kterou? Delfínky nebo kytičky? Delfíny. Bigeho hovňásky. Krása, to je Malý kuchtík. jako Se bige. vším všudy. Děkuju kávovaré za úžasnou kávičku. Děkuju moc. Kde seš? Co děláš Bigeho hovňásky. Velká patá What? opice. Co? Pojď sem. Pojď sem. Kadí. No pojď sem, Arianko, nepřej si mě, kde seš? Já tě jednou najdu. No nic. Napište do komentáře, kde si myslíte, že se schovala Arianka. Mějte se krásně, kupujte tady merch a přihlašte se na Tarikem. Čau.